Dobrý den, milí diváci. Těšila jsem se na další povídání pro vás. Tentokrát to bude o slunovratu, který se bude odehrávat v úterý 21. června a to dopoledne v 11 hodin 14 minut. Co to znamená? Vlastně letní slunovrat znamená, že sluníčko vstupuje do vodního znamení raka a vládu přejímají tři znamení, která jsou letní. To znamená, je to rak, je to lev a je to znamení Panny. A víme, že vlastně v podstatě den je nejdelší a noc je při slunovratu nejkratší. Takže si můžeme plně užít světla, slunce a tak dále. Víme, že slunce je personifikováno v mnoha různých náboženstvích jako božství, především třeba v kultuře egyptské, kde je toto Ra. Během letního slunovratu se v noci nikdy úplně nesetmí, takže si můžeme toho světla užívat i vlastně během noci. Nejsou vidět hvězdy, ale vidíme vlastně to nebe, které je prosvíceno vlastně tím světlem. Takže světlo dodávají i ohně, které vlastně se zapalují a to od kultur různých jsme převzali, od Keltů, Germánů, ale i od našich předků Slovanů. Vlastně jsme převzali staré rituály, kdy se na kopcích scházeli lidé nebo na okrajích lesa a v podstatě se scházeli k ohňům. Oheň je vlastně taky personifikací světla a kolem ohňů se tančilo, kolem ohňů se lidé navzájem obdarovávali. Takže i my můžeme v tomto čase vlastně se setkávat se svými přáteli, s rodinou, společně se prostě veselit, společně se obdarovávat, můžeme vlastně něco dobrého uvařit a takové ty staré rituály můžeme převést do té naší moderní doby. Jde o to, abychom se dokázali v tento den zastavit, abychom dokázali vlastně se propojit s ostatními lidmi a plánovat věci pro budoucnost, protože je to takový jako přelomový, vlastně je to polovina roku v podstatě, je to takový přelomový čas, je to šestý měsíc a je to léto, začíná to astronomické léto, na které se vlastně všichni těšíme, zvláště pak děti, které čekají prázdniny a nás dospělé zase dovolená a volný čas. Takže to užijte, slunovrat, vlastně dejte si čas a odpoledne na večír se sejděte se svými blízkými. Bez slunce není život na zemi. Slunce se oslavovalo tím ohněm posvátným, do kterého se, přes který se taky přeskakovalo. A ty uhlíky se používaly k tomu, že se zúrodňovalo pole. A v tento den se taky propojovala mužská a ženská energie. A naši předci vlastně si užívali různých milostných hrádek v přírodě. A vlastně bylo to spojení té bohyně a toho boha a zúrodnění vlastně té přírody nebo zúrodnění ženy mnohdy mohlo dojít i k oplodnění, takže to byl den plný radosti, plodnosti, den plný vášně, té energie a síly pro dny budoucí. A přejeme sobě i druhým to vnitřní zapálení, ten vnitřní oheň, který je potřebný k našemu životu, k obnově, k tomu, abychom znova dokázali dělat věci v lásce, to znamená jak v oblasti práce, tak v oblasti partnerské, tak v oblasti mezilidských, přátelských vztahů, abychom dokázali znova naplnit svůj život světlem, abychom dokázali ho znova naplnit přijetím těch vyšších záměrů, které s námi to božství má. Takže tento den je opravdu velmi
silný a dobrý k tomu, abychom se zaměřili na věci, které v životě chceme, abychom se zaměřili na různé otázky a to božství nám, ten spirit nám odpoví skrze různé symboly, skrze různá znamení a tak dále. Devatero kvítí, dělaly se kytice a nebo také různé věnečky na hlavu a to byly květiny, jako je třeba kopretina, jako je růže, jako je chrpa, nebo jako je mateří douška, fialka, zvonek a tak dále. Takže i různé byliny se sbíraly pro čaje, třeba dobromysl a důležité bylo samozřejmě i to místo, kde natrháme v přírodě, v čisté přírodě, natrháme ty bylinky a ty květy. Takže i to je velmi důležité. Symbolem slunovratu je kolo. Potom květiny a byliny, jako je slunečnice, růže, ale také svastika a Brigitin kříž. A v různých kulturách samozřejmě jsou to různé symboly, ale v podstatě je důležité se pozitivně naladit, být v kruhu přátel, mít ten oheň, buď zapálený venku, anebo při té svíčce a nalaďovat se na ty aktivity pro budoucnost. Můžeme tancovat, můžeme si zpívat, hrát na bubínky, pohybovat se a prostě tou přírodou chodit na, jít na nějakou procházku, navštěvovat se, objímat blízké lidi a v podstatě, i když všechny nemůžeme navštívit, tak je můžeme třeba zavolat. Dnešní doba přeje také SMS-kám a různým zprávám, takže můžeme na všechny strany rozdávat radost. Žijeme v době tříbení i rozdělování. Pro ty, kteří chtějí tvořit a žít v radosti ve spojení s božským zdrojem, i vším stvořeným nastává nyní čas, kdy se může každý z nás propojit s ostatními a svoji energii obnovit a uzdravit to, co je třeba. A to je jednota. To je znovu vlastně zapálení, porozumění a vlastností velkých duchů lidských je sjednocení, podpora, porozumění. Je to nezištná pomoc a ta přátelská láska filio a na společné cestě tím životem, v kterém tady na zemi, kde žijeme. A je to takový ten společný pocit té jednoty, té zpřízněnosti člověka k člověku. Vytvořila jsem tady horoskop pro den slunovratu a slunce je prosím v 10. domě, což je kariéra, zviditelnění. Je na tom 0. stupni znamení raka, protože vstoupilo právě v tento čas a 21.6. v úterý v 11.14 do znamení raka. Takže je těsně v tom 10. domě a to je opravdu oblast, kdy toužíme potom být vidět, to sluníčko je také na tom vrchu, takže máme mnozí, budeme chtít nějaké vnitřní změny, aby jsme byli spokojení. Ascendent vychází do Panny, takže bychom měli chtít dělat pořádek v našich životech, dávat věci, které opravdu již nepotřebujeme, jsou zatěžující, tak odstraňovat z našeho života. Pročišťovat i svoje tělo, dát si čas na nějakou vlastně kůru třeba, kdy méně jíme, dodržujeme v létě samozřejmě pitný režim, používáme různé bylinky, detoxikujeme se, jsme více venku, protože je krásně, takže jsme více v přírodě, máme víc pohybu a přirozeně všichni vlastně jsme štíhlejší, opalujeme se, plaveme, jezdíme na kole, takže věnujeme pozornost a vlastně svému tělu, tomu biorobotu,
té fyzické schránce. A důležitý je také sedmý dům, takzvaný descendent, a ten je ve znamení ryb. Je tu vládce ryb Neptun a to může tady docházet ke spoustě různých takových nedorozumění ve vztazích, jo? Že si nebudeme se úplně chápat, jo, k určité přecitlivělosti. Tento slunovratný den může ukazovat na různé tendence v našem životě, jak v těch partnerských věcech se neúplně chápeme. A tady je důležitá vlastně komunikace. Merkur v tento den je ve svém znamení, ve znamení blíženců, takže být upřímní k druhým, snažit se jim vysvětlit to, co cítíme, co vnímáme a tak dále. Venuše, planeta lásky, je ve znamení býka, čili je také ve svém znamení, protože Venuše patří k býkovi a také k vahám. Takže o lásce tento den i ten nastávající čas určitě tak přirozeně bude. A Saturn, planeta omezení a problémů, je právě v šestém domě a to je oblast zdraví a práce. Takže i ascendent v paně může předznamenávat, že opravdu mnozí z nás by měli dát do pořádku tu svoji fyzickou schránku. Takže bychom měli věnovat pozornost opravdu tělu a opalovat se, hodně sportovat, chodit, koupat se a nabírat energii a vitamin D přirozeně ze sluníčka pro další období, které před námi bude, a to je podzim a zima. Milí diváci, pro tento slunovratný den, pro každé znamení, vytáhnu jednu kartu jako poselství pro vás. Začala bych nejdříve znameními ohnivými. A to je beran, to je lev a to je střelec. Pro znamení berana jsem vytáhla kartu s číslem 12, což je viselec. Tato karta přináší poselství, že se máme zastavit a nebo že budeme zastaveni. Takže v činnostech, které pro vás nejsou důležité nebo kterým zbytečně dáváte velkou důležitost, je potřeba a to zastavení, přemýšlení, čemu věnuju čas, komu věnuju čas, mám vůbec dostatek času. Jedno přísloví říká, nemám málo času, mám málo lásky. Pro znamení lva jsem vytáhla kartu s číslem 2, to je velekněžka. Velekněžka je velmi intuitivní, takže pro vaše znamení je potřeba se podívat na věci ze strany srdce a intuice, nikoli ze strany rozumu. Je pro vás dobré prohlubovat takové ty spoje s tím spiritem, zapracovat více na takové duchovní cestě. Máte k tomu vlastně celé léto, k tomu, abyste se propojovali skrze přírodu, skrze různé zážitky, v létě dovolenou, abyste se nalaďovali na energie, které potřebujete k růstu, k životu a k prosperitě. Pro znamení střelce vyšla karta s číslem 10 a to je kolo štěstí nebo kolo osudu. A střelci jako znamení mají planetu Jupiter, což teda hezky koresponduje tady s tím kolem osudu. Takže kolo osudu je karta, která přináší důležitost rozhodnutí, vybrat si, naladit se na ten správný čas, ale také užívat si plně života, radosti, pohybu a takového snění a z toho snění probuzení do reality, vytváření si nových věcí. Nyní se zaměřím na znamení zemní. První znamení země
to je bík. Druhé, to je pana. A třetí je kozoroh. Pro znamení býka vyšla karta s číslem 20, což je soud. A soud ukazuje na karmické vazby, na to, že vlastně opravdu žijeme pod tím zákonem, že toho příčiny a následku. I když se chceme mnozí z těchto zákonitostí vyvázat, tak nejde to jinak, než opravdu prací na sobě. Tím, že se nedívám jenom ven a neukazuji na druhé lidi, že oni něco dělají špatně, ale že se dívám také dovnitř sebe a hledám, co můžu já u sebe změnit, vylepšit. A to je zpráva pro všechny býky. Pro zemní znamení Panny vyšla karta s číslem 8 a to je karta síla. A takže, milé Panny, vy byste měli vzít svoji energii a svoji, napnout svůj život ke změnám, nebát se, neotálet, nečekat na nic, ale probudit se v plnosti toho života. A zvláště vhodné to bude v době vašich narozenin, čili to je ten závěr toho léta, ta sklizeň. Takže se nebát rozhodnutí, nebát se jednat a být opravdu v tom, v té plné síle, v tom plném propojení s duchem a v tom propojení, jak se říká, jak nahoře, tak dole. Pro znamení kozoroha vyšla karta s číslem 3, ta císařovna. Kozoroh je ženské znamení a císařovna je ta rozvinutá, jinová ženská síla. Vidíme, jak na té překrásné kartě žena drží vlastně tu pšenici, tu úrodu, takže i všichni kozorohové by se v létě, kdy jsou sice teda planety v opozici mnohé, ale astrologicky vzato, ale měly by rozvinout tu vnitřní krásu, která se pak zrcadlí i vnějším způsobem. Měly by na sobě zapracovat v podobě rozvinutí té jinové ženské krásy, lásky, porozumění, trpělivosti a práce pro druhé. Nyní vytáhnu kartu pro trojici vodních znamení, což je znamení raka, což je znamení štíra a znamení ryb. Pro znamení raka vychází karta poustevníka, pro znamení štíra vychází karta ďábla a pro znamení ryb vychází karta císař. Pro znamení vodní, pro znamení raka, které vlastně slunce dnes právě vstupuje do vašeho znamení, vyšla karta s číslem 9 a to je karta poustevníka. Poustevník nás vede k takovému usebrání, stišení. Neznamená to, že se odstěhujeme někam na chatu, někam daleko od lidí, ale znamená to pro mnohé z nás, že si máme udělat čas sami na sebe, stišit se, udělat si každý den chvilku pro sebe, hledat na dně svojí duše, hledat to, co každého z vás, milí raci, těší, co vás nabíjí, co vám dává podporu ve vašem životě. Takže a to nejde jinak, nejde to také hledat vně, ale jedině vevnitř, vevnitřku. Takže dopřejte si během období léta i chvilky jenom pro sebe. Pro znamení štíra vyšla karta s číslem 13, což je
karta transformace, změna, protože víme, že štír je znamení, které se v té hmotné rovině může nejvíce proměnit z toho nepříjemného zvířete štíra, se změní v toho bílého orla. Takže máte čas na změny. Změny ve změnách, protože opravdu změny vychází z nás. Vychází z toho rozhodnutí, že opravdu chci. Chci vykročit, chci se změnit, chci jiný život, chci žít podle svého, ale v souladu s vyšším plánem svojí duše. Takže hledejte moudrost, ptejte se a bude vám odpovězeno. Pro znamení ryb vyšla karta s číslem 4 a to je císař. Ryby jsou ženské znamení, ale karta císaře je yangová, mužská. Tak nám říká, že se máte také vycentrovat v té yangové energii a to znamená, to platí nejen pro muže, ale i pro ženy, protože v každém z nás je yin i yang. V každé ženě je kus yangu a v každém muži je kus yinu. Můžeme to také nazvat vnitřní ženou pro muže a vnitřním mužem pro ženy. Takže tady je silná energie toho císaře, on je autoritou, on je rozhodný, on ví, co dělá, kam jde. On také pomáhá a dává ostatním, ale nenechá se manipulovat, nenechá se vlastně využívat. Takže přeju všem rybám, aby našli tu sílu, tu energii a tu podstatu sami v sobě ve spojení a s vyšším já. A naposledy nyní vytáhnu tři karty pro znamení vzdušného elementu, což jsou blíženci. Což jsou váhy. Také vodnáři. Pro vzdušné znamení blíženců vyšla karta s číslem 0 a to je blázen, který patří právě k vzdušnému elementu a který nám symbolizuje takovou lehkost bytí, radost ze života, dobrodružství, propojování ostatních lidí, hledání souladu a s přírodou, s lidmi, se zvířaty, se vším prostě, užívat si celého toho léta v naplnění, rozdávání světla, radosti ostatním. Pro vzdušné znamení váh vyšla karta s číslem 15 a to je karta naprosté transformace. Ovšem se nebojte, jde o vnitřní proměnu, která u mnohých z vás může nastat. Můžete odhodit svoji váhavost, nerozhodnost, strach a opravdu vrhnout se do toho života naplno. Víme, že právě znamení váh mívá problémy často s tím, jak se rozhodovat. Kdy a ten čas vlastně často nevyužijí k tomu, aby se rozhodli pro věci, které pak odejdou, již se nevrátí pro lidi, kteří prochází jejich životem a už se s nimi nesetkají a mohou toho litovat. Takže tato karta vám přináší poselství, rozhodni se a jednej, neboj se. Pro vzdušné znamení vodnářů vyšla karta s číslem 18 a to je Luna. Luna je tu krásně zobrazená a Luna je takovým je světlem, které nás provází právě v době úplňku a přináší vlastně poselství z těch neviditelných duchovních sfér, přináší nám takovou větší citlivost, napojení,
silnější intuici. A to je všechno, čím vlastně znamení vodnáře vládne. Takže během léta může u mnohých z vás dojít k tomu, že vaše intuice se prohloubí, že vaše propojení s cykly Luny bude silnější, že budete cítit, jak vlastně ona jako nejbližší vesmírné těleso k Zemi, tak jak působí na přírodu i na nás lidi. Užívejte si krásně léta. Milí diváci, já vám přeji krásné léto, abyste načerpali spoustu energie. Ti, kteří si potřebují odpočinout, tak aby si odpočinuli, abyste odložili práci, starosti a věnovali se sobě, vašim blízkým, užívali si přírody, sluníčka, vody, dobrodružství, výletů, tak, abyste byli plně spokojení a v harmonii sami se sebou, s božstvím i s druhými lidmi. Děkuji a budu se na vás těšit příště.